opakování učiva geometrie strana 7 cvičení 3. Přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Ukážeme si, co budete rýsovat do sešitu. Za A. Vyznačte bod C. Poté narýsujte tři přímé čáry, které procházejí bodem C. Takže nejdříve máme vyznačit bod C. Bod. A to by nebyl ještě bod C do té doby, než mu dáme jméno. Velkým tiskacím písmenem. Poté narýsujte tři přímé čáry. Čili bereme si pravítko, které procházejí bodem C. Tak jdem na to. Tak. Aby procházela, musíme to nastavit pravítko tak, aby procházela středem, ta přímá čára. Výborně. Tak, natočíme pravítko a znovu středem. Druhá přímá čára, ještě natočíme pravítko a třetí přímá čára. Kdybyste chtěli ještě pokračovat v přímých čárách, které procházejí bodem C, tak byste tady mohli být hodně dlouho, protože jich je nekonečně mnoho. Proto, aby jsme si to zkusili, tak jsme si narýsovali pouze tři přímé čáry. Jdeme dál. Vyznačte bod D, poté narýsujte dvě přímé čáry, které neprocházejí bodem D tak ten bod D a klidně může být tady. Ještě to není bod D, nyní je to bod D. Tak, narýsujte dvě přímé čáry, které neprocházejí. Tak, třeba zrovna tady a natočíme pravítko a druhou přímou čáru, která neprochází. Můžu narýsovat třeba zde. Máme hotovo? Ano. Jdeme na C. Vyznačte bod a a bod B, poté narýsujte jedinou možnou přímou čáru, která prochází současně bodem A i bodem B. Takže my máme nejdříve narýsovat dva body. Bod A, bod B. Jdeme na to. Tak, dva body, a nyní, aby to byl bod A, musíme ho pojmenovat. Bod A, bod B. Výborně. Narýsujte jedinou možnou přímou čáru, takže tady mám pravítko, a teďka to pravítko dá tak, aby zasahovalo oba dva středy. To chvíli dá, takže na to vy ve svém sešitě narýsování nespěchejte. Já si myslím, že jsem připraven. Tak, povedlo se. Ale jo, mohlo by to být přesnější, vy budete ještě lepší při tom rýsování. No a co za D? Rýsujte různé čáry a body podle pokynů učitele. Takže co si na vás připraví, to budete potom rýsovat.